Ahoj všichni, tady je Adík neboli Adam Main a já vás všechny vítám u vánočního speciálního 8. dílu The Sims 4 Psy a kočky. Máme sobotu, což je den před Vánoci, před štědrým dnem a je tady plno věcí, které musíme v této domácnosti udělat předtím, než se vůbec můžeme vrhnout na vánoční svátky. První věc, kterou uděláme, tak samozřejmě tady naplníme kočičkám jejich žrádlo. Pojď. Vy, jak ta Izabela kolem toho chodí? Ona se na tu misku střeží a čeká, až ji tam někdo dá. Koukej na to, pojď Izabelo, máš tam jídlo. Koukejte na to, jak kočičky nyní vypadají. No, nejsou úžasní. Nejsou úžasní, já vám odpovím, ano, jsou úžasní. Úplně perfektní, oh my god. Way too cute, they're way too cute. Jelikož na svátky se Gabi i... Ona spí ještě pořád. No tak je 7 ráno, že? Se Gabi i Grace rozdělí a půjdou domů ke svým rodinám, tak Gabi požádala tady Grace, aby upekla něco dobrého. Nevím, jak má pečení, jak má vysoko, jestli bude muset péct nebo vařit. Tak bude muset teda něco uvařit. Nějaké dobré jídlo, se kterým se může Gabi doma pochlubit, s kým to bydlí. Tak uděláme černobílé sušenky a já je udělám rovnou dvakrát, protože jedny vezmeme k sobě domů, jakože tady k domu, a ještě nějaké jedno jídlo by to chtělo. Mohli bychom udělat, a já teď absolutně netuším, třeba na čem by se tak mohli pochutnat, ovocné bublanině. Já si myslím, že to by jim strašně moc chutnalo. Budeme dělat sladké, doufám, že máma doma udělá něco s rybou. Izabela měla hlad, já vím. Izabela má takové sobí parohy, ale já teď vám nemůžu ukázat, bohužel. Jsem rád, že dneska Grace už nevaří přes pina. To by mohlo dopadnout, mohli bychom mít pečenou kočku. Anyway, to je hnusné. I'm sorry, tohle je vánoční díl, to má být pozitivní. Venku nám nádherně sněží, koukejte na to. Když takhle mrkneme z okna. Není to nádherné? Já vás odpovím, ano, je to nádherné. Mně se to teda strašně moc líbí. I když je to teda pouze jenom efekt samozřejmě, a tak to vypadá celkem hezky. Fajn. Cukrové sušenky jsou hotové, jdem dělat další. Takhle hezky vidíme, jak nám sněží, já to dělám takhle. A nemůžem si je vzít, protože nějaká kočka jde sníst. Musíme být rychlejší než ta kočka. Tady se vážně nemůže nechat nic na lince, koukejte na to. Izabela už pochtívá jídlo. A rozbilo se nám rádio, což je fakt smůla, zrovna teďkom na Vánoce, já potřebuji mít puštěné vánoční svátky, pusťte mi vánoční svátky, prosím, nahradit. Děláme druhé vánoční sušenky, černobílé, vypadají dobře, hodně dobře. Grace nakonec rozhodla, že si kousek té bublaniny vezme a i teda vyzkouší, samozřejmě se to povedlo. Já jsem taky rád, že překonala, který máme napsáno, překonala otravu jídlem. Já bych rád ale už šel a tebe probudil, protože přeci jen dneska toho máš strašně moc. Jsi smutná, nebuď smutná, zítra jsou Vánoce. Mohla bych si hned jít a vynést tady vednu a pak si pro něco skočit do ledničky. Doufám, že si nevezme ty sušenky. Zkusíme to takhle, kde to máme. Nedá si rychle jídlo. Otevřít a mohli bychom jí dát tady třeba, ne, pojď vem si, to ještě nikdo neměl. To ne, unavená, co unavená, tak počkej, nespí tady u hudby, pojď tady doplnit zase misku a následně si klidně můžeš jít na chvíli spát. Útočící vánoční kočka. Tak, a je po holubech. Ano, viděli jsme 908, jejíž je spokojený, to jsme rádi. Mohli bychom s ní zase pracovat hezky z domu. Dneska musíme doporučit podnik třem Simíko a namalovat dva obrazy na malířském stojanu, tak snad to stihneme před Vánoci. Jestli byla se chce pozornost, tak samozřejmě to můžeme. Můžeme ji hladit. A pak bychom mohli teda jít, hele, ta přednášku o jedení lidského jídla. Myslím, že to by si mohla. Hned poté, co si zaběháš, je to tohoto strašně sluší, je tohle toho oblečení a i ten šátek, co má přes hlavu. Snad jí nebude zima, protože jako celkem tady zima je. Wow, co je tady tohleto? Aha, dobré.
Koukejte na to město. Nevím, jestli tohle jsem ukazoval ve svém videu. Pokud se ptáte na to, odkud jsem získal tady tohleto zimní město, jakož proč tady vlastně zima, tak je to proto, že používám zimní mod, který naleznete v ičku tady nahoře u videa. Je tam odkaz, kde ukazují, jak ten mod vypadá, ale zároveň také ukazují, jak ho do hry nainstalovat. A můžete vidět, že tady tohleto, aspoň teda to pozadí, tady vypadá úplně úžasně. Moc, jakož tady je plno vydlážděných míst, tak to není tak pěkné, co se týká kolem těch domů, ale uvidíme, až půjdeme zpátky do rodiny od Grace. Uvidíte, tam to vypadá úplně perfektně. Tak, kam se probíháš? Tady? OK, tady něco spí. Myslím, že to něco mrtvého, ale to něco spí. Alex, tulák. O, chudáček. Kde nám Finn donesl? O, Finn se rozhodl, že skočí tady na stůl. Jde zbavit Izabelou. Přinesl nám, ano, Pírka. Myslím, že ty by si už mohla stávat, ano, to je pravda. Přesně tak, pojď si tady otevřít Pírka. A následně máš... Izabela chce pozornost. A jde škrábat. Dát přednášku o škrábání. Staneme se společníky. Necháme si olíznout obličej. Tak jo, postaráme se na chvíli o tebe a půjdeme. Ona má malovat. To nevím, jak to moc dopadne. Nicméně potřebujeme doporučovat podniky, tak tady máme nějakou Pavlu pancakesovou, tak s tou se budeme moci jít představit. Ty ona vypadá jako mají máma. Nebo jako Bob? To je podle mě Bob pancakes. Ten obličej. Nebo ne, to je Eliza. To je Eliza Pancakesova. Tohleto. Já myslím, že jo. Jsem tak trochu odbočil a se omlouvám. Co jsem ale chtěl doopravdy. To malování, nevím, jak uděláme. To asi se toho nebudeme všímat, ale mohli bychom doporučit ty podniky. Když už nic. Já aktuálně snažím najít nějaké smíky, abychom jim mohli doporučit. Hele, ten taxík tady stojí. Ustě. Jsem ji neviděl. Nějaké simíky, abychom jim teda mohli doporučit podniky, ale aby řekl pravdu, tak já absolutně žádné simíky nevidím. Neříkejte mi, že tady zrovna žádní simíci nejsou. Co je tady? To je pejsek tady. Sunny. Tady, ale Sunny tebe zrovna nepotřebujeme. Jestli vidíte nějaké simíky, wow, to je nádherné, i v zimě, koukejte na to. Překrásné, překrásné. Ale já potřebuju simíky. Simčíky. Fine tady z nějakého důvodu. Fine, co tu děláš? Marika se jde s tebou seznámit. Až se jí líbila tvá čepka. A ještě předtím, než obě holky vyrazí domů, tak se šli tady posadit k ohni. A přímo v jejich sousedství je na tohleto nádherné místo, jak můžete vidět, kde... Wow, slunce zapadá. Kde je oheň? Joy nás zve na festival. Na festivalu lásky teď letí malby. My teda do města už dneska vyrážet určitě nebudeme, ale jsem rád, že Joy ještě před Vánoci stíhá si tam skočit. To mě určitě těší. Co to máme? Blouznění je nemocná, tak jasně, je zima a tady v takovém oblečení, tak to celkem chápu. Dorazili jsme do rodiny Pearsových. Koukejte na to, viděli jste na to, jak crazy je. Úplně neuvěřitelně nadšená, že může být tady doma na Vánoce. Ten zvuk, jestli nevím, jestli to slyšíte. Venku nám stále šíleně chumelí. Vypadá to, že budou svátky nádherně bílé. Koukejte na to tady. Joy už připravuje hezké sváteční jídlo. Mě zajímalo, co připravuje. Izabela i k tomu samozřejmě hezky do toho čumí, že? A ráda by taky určitě trošku chtěla. A Gizmo tady mezi tím spí. Mám pocit, že Izabela taky utíká před Gizmem. No, bude určitě utíkat. Steve rybaří ještě. Možná, že ještě na šedrý den chytá nějakou rybu. Netuším. Co bych, ale... hej, se pejsek, to je Sunny, mám pocit, že? Tě známe. Ano, Sunny. Ty bys mohla nechat toho, tam toho a... OK, Sunny bude špinavá a už jsi špinavá a smrdíš po rybách. Co jsem ale chtěl, tak jsem chtěl, aby ona vyrazila
Dí, rybaři, utíkej. Wow, koukejte na to, jak je tady všechno nádherně zasněžené. Nádherně všechno zmrzlé, ještě se na to podíváte takhle, tak je to úplná nádhera. Zapadá nám slunce a vypadá to tady velice pěkně. Máme stále jeden den před Vánoci. Už to máme hotové. Už to máme pečená Aljaška. A dívejte, kdo na tu pečenou Aljašku se jde podívat. A mi to je jasné. Ne. Úžasná pečená Aljaška není pro Izabelu. Tak ji to dáme pryč a i hned to strčíme do lednice. Samozřejmě. Tak, co děláš ty? Prohlížíš si, máš tady nové, ano, to je jedna vlastně z věcí. Tady Joy se konečně podařilo úspěšně se jí podařilo dosáhnout úrovně v její kariéře slavná kuchařka, že mám pocit jedna z těch nejvyšších. Ona stále neměla kuchyni, takže tento rok na Vánoce se rozhodl tady Steve, že jí pořídí kuchyni a tak všichni tady vlastně jakby tak společně si tady udělali novou kuchyni. Tak, ty práce nemusíš, ty máš volno. Hele, neber si sváteční jídlo. Polož ho. Já vím, že ho teď okusit. Ano, je dobré, mi to je jasné. Měli jsme tady nějaký zvuk, nevím jaký. To musíme odklikat, tak se mrknem tady na to. Z čeho mazlíci blázní? Tak asi Izabela, nebo možná, že i Gizmo z něčeho blázní, nevím z čeho. Máme tady nádherný pelech, tohle bude pelech od Gizma, tak ho necháme, ať si tam lehne. A tady tohleto bude pelech od Izabely, tak ji tam taky dáme, ať si lehne. A samozřejmě naplníme obě misky. Možná naplnit všechny misky, ale tak nevadí. Gizmo, lehnout! Utíkej! Vy dva tady rybaříte, vypadá, že to... Wow! To si děláš srandu, co jsi to chytla? Tuňáka, 87... Oh! 4 kila, koukejte na to, a další tuňák. Oni vás tady baví, víte, Grace se stala dobrou kamarádkou, to jsme rádi, že tady i povídají u toho. Co to chytil on? Grace chytila větší rybu. Tak. Vy dva, mám pocit, že trošku dost pozdě a určitě bude tady velká zima. Vyrazte domů, nádherně tady svítí, koukejte na to. Wow. Wow. Tohle je vážně zimní ráj. Tady tohleto. Úplný Winter Wonderland. Bez jediného slova, koukejte na to. Nádhera, je to tady nádherné. Ale krávy se tam pasou, myslím, že by se asi moc nenapásly. Na tady tomhletom, nevadí. Tak. Zpátky do domu. Zpátky do domu. Ona si stejně rozhodla, že si toho pstruha Menuar dá. Jak si můžete všimnout, tak jednu věc, co jsem tady udělal, takže oni jsou všichni vlastně ve skupině a to je proto, aby dělali nějaké věci různě společně, aby to bylo pro mě jednodušší, takže teďkom se všichni dívají na televizi, i když teda nedívají. Vypadá to, že se všichni dívají na televizi, ale nedívají. Gizmo potřebuje vyvenčit. Takže já myslím, že dneska vezmeme Grace. A půjdeme a ke mně ne, naopak, půjdeme ven a budeme se chovat, ne. Pojď. Takhle, další možnosti. Péče o mazlíčka, jít na procházku a dáme střední procházku. Běžte se středně projít. Takhle vypadá jejich vlastně dům o Vánocích. Tady takové, trošku mi přijde střídmější, ale velice, velice pěkné. Moc se mi líbí tady tenhle ten koutek. Je tady Christmas, jsou tady svíčky, sop se stromy. Vypadá to fakt nádherně, strašně se mi to líbí. Stále vytrvale sněží. Šílené. Doufám, že to nezpůsobí žádné komplikace. Nicméně vy dva vyrážíte na procházku. Možná by si mohla dát něco víc. Víš co? Nevím, jestli to půjde. Já nevím, jestli to půjde, ale mohli byste jít a... Dej si, já jsem totiž vybral vánoční oblečení a je to sweater, tak jo, ona se převleče teďkom. Oh yeah. Určitě. Pojď a ať někde vykoná potřebu, ne tady na betoně, pojďte někde tady dolů, tady. Povzbudit, ať vykoná potřebu. Tak. Zpátky domů, zpátky domů. Vy si tady hezky povídáte, Izabela tady mezi nima chodí. Co je? Škrábe. Super. I na návštěvě musí Izabela škrábat. Ty, dáš na školu škrábání. Tohoto ne, tohoto ne. Hele, žádné škrábání. A dívejte, Joy poslouchá. Co se dokonce stalo? A budete chyby, nevím co. Mazlíček Izabela se naučila neškrábat nápitek. Nepovídejte.
Oh, look at that, look at that. To je úplně úžasné. Izabela určitě teďkom je v sedmém nebi, hlavně protože nemusí být tady s Gizmem. Gizmo, jsi vyvenčený? Máme to ještě tady, zkusíme. Tak, teď už určitě je vyvenčený. Nějaký tulák tady šíleně hrabe, co máme tady? Můžeme tady kutat, aha. Nebo můžeme poslat mazlíčka na průzkum, ale k tomu potřebujeme dovednost výcvik. To se bychom samozřejmě mohli, že někdy začít cvičit mazlíčky, jenomže potřebujeme psa a aktuální dům bych neřekl, že je tak velký, abychom tam mě mohli mít psa, ale uvidíme. Můžete jít hezky domů, máme 1 hodinu a myslím, že všichni by měli jít spát, abychom zítra byli vyspaní na ten velký den. Podívejte se na ně, to jsou truby, jsou trdla prostě. Všichni tady spí s Grace a my jsme určitě rádi, že Grace je doma a Isabella samozřejmě se od ní nehne ani na krok, i když oba dva mají tady dole své vlastní pelišky, nádherné pelechy. Tady mají tenhle ten úžasný vánoční dokonce a i tak tam Gizmo v něm nechce spát. No. Plus tady máme samozřejmě ten palech venku, že ale tam chápu, že do něho nikdo nechce. A máme tedy velice brzy ráno a všichni do jednoho, kromě tebe, mají hlad. Takže já vás probudím. Je tady vánoční ráno, ale jako ne 25. takhle nemyslím vánoční ráno, protože tomu se říká vánoční ráno, že? Myslím, že ty černobílé sušenky jsou úplně perfektní věc na snídani, takže bychom mohli takhle a vzít si porci společně. Jsem doufal, že máma půjde dopředu, abychom na ně lépe viděli, ale nevadí. Na adventní věnci svítí všechny 4 svíčky, přesně tak, jak to má být na Vánoce. A můžete se samozřejmě tady hezky spolu bavit. Čeká nás společný den celý, tak uvidíme, co tady vymyslíme, co s nimi budeme dělat. Můžeme náčeně. O, někdo tady vyje. Co vyješ? Co se děje? Vyješ na kočku? Kde je kočka? Kočka je stále ještě na posteli. A takhle tady vypadá vánoční ráno a je mi úplně jasné, že Izabela nyní vyskočí na stůl a půjde si určitě. Ne, chce jídlo. Žebra, žebra, žebra. Koukejte na to. Jak žebra. Nemůžeš trošku dát? Prosím. Tak jsem teda nakonec dal Izabele dolů a tady jídlo, nicméně vůbec jí to nezajímá, samozřejmě. V momentě, kdy to dáte, tak už najednou zase nechce. Ale to je přesně jako u nás doma. Pojďte prosím tě tady použít koupelnu a místo toho jde někde pod stůl se čistit. No, nevadí, nevadí. Jsem rád, že sledují televizi, já jsem jim dal společné interakce a dělají tady do toho a prostě ať si užívají svoji společnost a ať třeba sledují televizi společně, ty by si mohl vzít a tady to všechno hezky pouklízet. A následně možná skočit nahoru, tady do koupelny, taky osprchovat se. Myslím, že by se mohla převléct tady z tohohle oblečení do nějakého trošku jiného. Trochu víc takhle. Přesně tak. Mohli bychom jít také s Gizmem hezky na procházku, takže pojď. Ty přines, nemůžu dát přines. Co? Dělat přednášku o skákání na linku. Já mám pocit, že tenhle ten pes tam určitě nevyskočí, ale jako nikdy nevíte. Pojďte si dát krátkou procházku. Chcete sledovat tu televizi? Hele, spát ještě teď nejdeš, pojdeš na procházku. Jdeš na procházku. Co vy? Nic. Co ty? Nic. Ještě jíš sušenku další. A když ti to chutná, tak aspoň pak to budeš moci odnést. Nevadí, nevadí. Tak vy dva jste vyrazili ven na procházku. Možná, že potkáme. Wow, letadlo. Hustě. Wow. Krutý. Už přistálo. Ne, ono zase vlétá. Co to je za divné letadlo? Kde to letadlo? Tady je. Aha, OK. Je nějaký takový malý dům vzadu, koukejte na to. Ten vypadá úplně úžasně. Úplně mini domeček. S autem. No ano, takovou vymoženost tady normální simíci nemají, aby si mohli pořídit auto. Pojď si tady hrát. Zvedni, já vím, že jsem na teďkom přišla lehnout, ale nevadí, hlaď. Budeme vyprávět historku a mluvit s ní, nechat se olíznout obličej.
a tak dále. Hele, ty dneska do práce nejdeš, já nevím, proč máš na sobě pracovní oblečení. Vem si prosím tě na sebe hezké vánoční oblečení a pojď se tady s tátou poté přidat a sledovat nějaký film, dívá se na nějakou aktuální stanici. Co vy dva? Dobrý, hotovo? Jo. Vypadá, že hotovo, takže pak můžeme jít hned domů. Pojď se bavit s tátou a chlubit se největším úlovkem, protože měla větší úlovek než on, samozřejmě. Jsem ráda, že si využívají takovou tu rodinou a pohodu. Tohle je ta. Jo, můžeme koupit hračky. Tohle je ta ponožka. Z mého videa The Sims 4 vánoční download. Já vám ho taky hodím do ička, i když už je trochu no, jakože už je štědrý den, jo. A určitě věřím, že mnoho z vás to taky sleduje po štědrém dni a už vlastně Vánoce do The Sims 4 nepotřebujete, ale pokud byste chtěli, tak v ičku jsou vánoční downloady, které si můžete stáhnout a součástí nich jsou tady tyhle ponožky a můžete přesně si koupit hračky, takže vlastně vážně fungují jako vánoční ponožky. Oh, that was amazing, co to bylo? Tak si tak, jakože, tak jako ty ruky, jakože si tak, nevím, bylo to zvláštní, co to bylo? Dívej se na televizi a očividně je to strašně moc baví. Ještě předtím, než přijde vánoční večeře, štědrovečerní večeře, tak rodinka šla tady do parku se podívat, trochu si popovídat, možná se povídat s nějakými sousedy, pokud tady samozřejmě přijdou. Dorazili tady Gizmo a Izabela, jak můžeme vidět. Izabela, dívej se, můžeš tady, zrovna nám zavřeli. Můžeš tady vzít kapsu, jestli chceš, klidně. Někdo ji tady hodil na zem, takže pravděpodobně ji už moc nepotřebuje. Zase někdo neodolal a wow, co se tady děje? Tady je nějaký klub, koukejte na to, za toaletami. Zajímavé. A koho tady máme? Máme tady těhotnou, ale špinavou Elnu Palmerovou, ale těhotná. Wow. Co se děje, Gizmo? Co se děje, Gizmo? Izabela taky vyskočila na stůl. Něco se děje. Izabela má hlad. Máš tady jídlo, klidně se může zjít. Můžeme jí dát najíst? Nejsem jistý. Ty jídlo nemáš v inventáři, ale ty máš, myslím, jídlo. Dát najíst inventáře? Ne. Tak tím vážně krmit nikoho nebudeme. A už pomalu, ale jistě se blížíme ke štědrovečerní večeři. Já si ovšem myslím, že to, co by tady tahleta rodinka udělala, je to, že by pracovali jako dobrovolníci v jídelně pro chudé. Zástupy hladových simíků čekají, až se budou moct zadarmo najíst. Pomozte, chopte se nabíračky a nerozumíme se co. Nicméně, jak říkám, myslím si, že by určitě vyrazili společně na tuhletu dobrovolnickou činnost předtím, než zakousí štědrovečerní večeři. A já tu počkám chvíli, než nám čas uběhne a až přijdu domů, tak budeme moci začít s večeří. Na naši simíci dorazili domů. Hele, tady tahle kočka má hezký svetr červený. Určitě také vánoční. Nicméně, dorazili nám domů okolo 8 hodiny večer, dobrovolnictví je zábava a navíc posiluje charakter. Je hezké, když děláte věci pro druhé. Ne, ty prosím tě nejes, ty ještě nejes, budeš samozřejmě jíst, ale již za malý okamžik. A už si tady všichni, celá rodina užívají štědrovečerní večeři, já jsem říkal, že užívají a jsou rádi tisíckrát, ale vypadá to velice ale prostě všechno vychází tak správně má, takže tady mají velice dobrého struha menuár, a nevím, jestli to dobře, já francouzsky neumím. Kde jsou naše zvířata? O, zvířata jsou venku, pojďte okamžitě dovnitř. Ty se rozhodla, že půjdeš tady uklízet a nicméně teďkom byste si mohli vzít společně, co to máme, pečenou Aliašku, i máma si vezme pečenou Aliašku. Vem si říci porci, jakožto desert. Ty k tomu už klidně i vypij tady tohleto pití, jako já ti v tom nebráním, pojď, vypij si to. Ti nám nějakou dobu odskočili, nevadí. Táta je stále nemocný, i když přesto, že tady má napsáno, že už... Ne, aha, to není ono. Já jsem si myslel, že už překonal tu nemoc, protože tam nic nemá. O, koukejte na ně. Večeř je hezky snězená a teď už přišel ten čas na rozbalování dárku, takže myslím, že máma tady klidně ještě může vzít a hezky tady odnést talíře. Něco
táta s dcerkou se půjdou posadit tady do obýváku k vánočnímu stromku. Potřebujeme samozřejmě dát i tady mazlíčku, musíme naplnit všechny misky, aby měli i wow, no. A už se dívají společně na televizi na nějaký nějakou vánoční pohádku s džinem, no očividně. Ale to, co jsem chtěl původně, fajn, tak se toho pstruha klidně sněz, to však je taky pro tebe a tvůj vánoční dárek, jak kdyby. A mezi tím my půjdeme, ok, tak to potřebuji na záchod, tak určitě jdi. Já bych rád začal rozdávat vánoční dárky. První vánoční dárek, ten bude od Grace pro rodiče a jelikož to nemůžu jen tak předat, tak jsem se rozhodl, že to normálně tady prostě koupím a dáme spotřebiče tady a chtěl jsem do jejich kuchyně pořídit, kde to máme, tady na čaj konvici, ať si můžou všichni společně udělat dobrý čaj. Takže já myslím, že máma klidně může jít a může tady a udělat nějaký dobrý čaj, uvařit konvici čaje. Uděláme ženčen, pojď udělat ženčen, výborný. A mohli byste, víte co, vypnout tu televizi a začít hrát si tady spolu. Neshoďte lamu, nebo jak se to jmenuje, nebo zhoďte lamu, já nevím. Prostě budeme hrát teď kompletně tuhletu hru. Je čas na deskové hry, vánoční. Táta je úplný přeborník, vidím to. Tak. Ta už tady udělala čaj, wow. Fajn, já myslím, že ty půjdeš hezky seřvat tady Izabelu. Fajn, tak nejen, že nám jí jídlo, ale ještě tady se hrabe v odpadcích. Perfektní, ano, ty se nám samozřejmě restartuješ. Nádhera. Aha, lama je shozená. No, nevadí. Pojďte si dát vánoční dárky. Ostatní tady, wow, si užívá čaj už. Velice dobrý, je z toho velmi romantická. Horký čaj, tenhle čaj si mince přiměje říct nazdar kocoure. Určitě myslí kočku jménem Izabelu, umluví určitě o ní, samozřejmě. A já bych rád teďkom ty, já teď nevím, jestli tam ta možnost bude, dala dárek. A je to dárek vlastně, protože ona miluje tu zahradu a všechno kolem toho, tak dostala tenhle ten dárek, který si může zasadit na svou zahradu a prý se říká, že je to velice, velice, velice lukrativní ovoce. Tak doufám, že Grace s tím správně náloží. A má z toho dárku neuvěřitelnou radost, tak myslím, že by Joy ještě jí mohla dát i ten druhý dárek a to jsou bonsajové bobulky. Uvidíme, co vyroste tady z tohohle. Táta má samozřejmě taky něco a ten má tady pro Izabelu tuhletu kostičku a Grace přinesla pro Gizma naopak tu baňku, takže pojď, tu můžeme dát míček Gizmovi, pojď, tu vánoční hezkou baňku. Pojď na to. A máme tady received a gift, getting a gift is always a nice event that you do not forget so quickly. Takže prostě ráda, že dostala takový dar a že na to jen tak nezapomene. A ona tady má, giving a gift is always a nice event to make someone happy, takže dát dárek je vždycky něco pěkného, co vás udělá šťastným. A jak vidíte, všichni jsou tady velice, velice šťastní. I Gizmo tady kouše vánoční baňku. Takže nemusí kousat aspoň ty, co jsou tam u stromku. A pojďte si ještě nakonec všichni společně zahrát. Nebuď lamu, ty nejest, ty jsi plná, ale asi na to má strašnou chuť. Asi se jí to fakt strašně moc povedlo, že se na to jde opět sníst. Tímto se s vámi rozloučím a moc krát vám děkuji za sledování tohle vánočního speciálu. Všem vám přeji nádherné prožití vánočních svátků, ať pod stromečkem jdete přesně to, co jste chtěli, ať si užijete ten nejkrásnější čas se svými rodiči, svými blízkými, a nebo s kýmkoliv jiným, s kým Vánoce slavíte.
Opravdu mějte ty nejúžasnější svátky a přeju vám vše nejlepší do nového roku. Užijte si je tak, jak si tady užili Pírsovi. A já se na vás těším u nějakého dalšího videa, klidně i u dalšího dílu The Sims 4 Psy a kočky. Ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování. Pokud se vám tohoto video líbilo, nezapomeňte dolů hodit like, napsat komentář a nebo se přihlásit k odběru. Schválně mi do komentářů napište, kdo z vás dostal na Vánoce The Sims 4 Psy a kočky nebo jiné The Sims 4. Mějte se nádherně. Sůl.